Cokoliv byste chtěli zahrát, to už nechám na SMS-kách a na vašich telefonátech. Vladimír za chvíli tady vypustí svůj nový videoklip, který už jsme tady párkrát viděli, jmenuje se Kilovej Bůh, takže jo. Na to přijde řada. A taky bychom mohli zamířit na tvoji solovou desku, co ty na to? Cokoliv. Cokoliv. Je ještě něco, co bys si chtěl vzkázat předtím, než se do toho pustíme? Vydržte s náma, v podstatě jediný. Tak držte a taháme za jeden pro vás.